Thank you.
tak zamýšlel. Thank you.
Na oslavu našeho výročí jsme si pozvali děti ze sousední Poštovné, Koňárky a z nedalekého Podivína slovácký kružek Vodňanka, kteří s námi svým vystoupením oslaví naše jubilej. Jako první vystoupí Koňáci. Následovat bude hodové vystoupení našich dětí, pak vystoupí slovácký kružek Vodňanka. A nakonec vystoupí všechny naše děti s překvapením. Potom k tanci a poslechu nám zahraje dechová hudba Bojané. Přeji všem hezké odpoledne.